Ahoj vás přátelé, máme tady další pokračování 25, už by tohle to mohla být Hinterland her. Máme tady žně, aktuálně nám začíná sklízen všechno, hele podívej se, jak se to tady žloutne, máme to tady všechno nalícovaný a samozřejmě budeme se muset vypořádat s naší finanční negramotností, pomalu gramotností 70 tisíc, ale jedu furt do plusu, hele zásobil jsem si osiva, všechno, pojďme na to, dejte si něco dobrého, dneska budeme, nevím jestli stavět, ale samozřejmě budeme dělat kopici práce sklízeň, protože pšenice, ječmen, co to vůbec je pšenice tohle, ta je potřeba výroba osiv, ta nás hodně teď zajímá, protože ty osiva jsou celkem problém a ztrátové. No, samozřejmě prodej džusů, to už tam mám taky na vás všechno připravené, nebojte se, nic všechno to lícuje. Tak já bych tady mohl jako bych si poprosil zaměstnance, jestli by to bylo v rámci. Děláme slámu? Neděláme, to je chyba. To je velká chyba, takže počkej. Najmu pracovníka povolit řádkování slámy. Bum. Mezitím, já už tady mám připraveno nápoje, akorát tady teda jsem ještě nevyložil ty jabka, tam se mi to nechtělo, nevím proč, se mi to tam nějak. Mám tomato už je vyprázdněný, strawberry jsou plum, pír, sherry, akorát ten apple ještě nemám, tak ten, a ten mi nešel vylíst, nevím proč. Tak zkusím ještě takhle raz, jo, už jde, tak tam to bylo jenom nějaký seklý. Tam mi to nechtělo vylíst, takže si ho ještě takhle nabereme. Jinak tady mám připraveno, vzal jsem si i návěs samozřejmě, aby jsme nelenili, takže ukaž to hnusné. Nemám sice follow mimo, takže nepojedeme spolu, tady jsem dal ten zbytek, čili jablečný, tomata, pír a plum. Zavři to, hnusné. A tady teda si jdu pro ty jablíčka, ještě za tohle by mohlo být teda pěkný. Pak samozřejmě mám tam ještě tu minerálku, ale to už pak odvežu zvlášť a ještě mám jablka v sadě. Takže to všechno budeme prodávat, myslím si, že budeme strašnou raketu. Když zbyde čas, budu něco stavět, mám se dekorace ve městě, mi tam stojí, potřebuji tam něco dodělat. A tak dále, a tak dále. Takže uvidíme. Chtěl jsem stavět taky už to zahradní centrum, pilu potřebuji stavět, ty brďo, co vám budu povídat furt. Je toho vela, tak počkej, já ještě teda ten džus. Takhle s dovolením si to pobere, frajer. To. Je to funkční a oblesní, tak počkej, tak já tady to bude dobré, to bude velice, velice podnětné, počkej, takže helko, šup a... Já to odvezu na stanoviště k prodeji. Počkáme na loď, vezmu tam i ten návěs, aby jsme to prodali plus minus na jednu. Za tohle musí být, já nevím, 200 tisíc. Už se řítím tvrdě, já jsem fakt jsem zvědavý, úplně napnutý ty kšandice, kolik za to bude. 70 tisíc na kontě, pojď, tak začneme teda tím návěsem, tam máme takové ty menší juicy, ale hej. To už pojď se, jak to tam lítá, to je prostě bomba. Takže to cifry. Myslím si, že to máme všechno asi dobře. No podívej se. První návěs, je to prázdný? Ne, tam ještě zůstaly paletice. No. 130, 140 tisíc, ty brdo, neříkej nic, návěs tady klidně takhle odparkuju, nechám ho tady, protože to je taková jenom vyložen sezónní záležitost, když to máme hodně. Kdybych měl follow me moc, mohl bych si stáhnout, ale tak kvůli jednomu odvozu za sezónu. Mohl bych to dát hezky aspoň tady. Tady to budu určitě hledat, to je báječné. Tak odpoutej to, teď ještě takhle přesedneme semhle. To mě zajímá. Protože to je dalších 200 tisíc, ne? Jestli se nepletu, ještě pak dojedu teda v rychlosti pro tu sodovku, ty je tam taky vela. Samozřejmě nějaký ty jogurty s tím mlíkárny, tam se to dělá hrozně pomalu. A rozhodl jsem se, asi uděláme dneska nějaký ten městský park, ať s tím trošku hejbneme, peníze už budou na dekorace, takže... Navíc ty já si připočítám zpátky, protože tady jsou výrobní budovy a takhle, takže tam klidně můžeme začít stavět. A tohle je nádhera, vážení. Radost, co ta paleta tu nebudeš prodávat úzadu? Jaj, jsme prázdnou paletu dostali, kterou už neprodáme nikdy. Objem 60 kg. Tak, pomocný má plný zásobník. Tak to bychom měli taky vyřešit, ale to je zase, to potřebuji, jo, to vemu tady to, ano. Já tam mám ještě taky ten s tím šnekem, ten přepravník, dopravník. A nevím, jestli mě ještě není kukuřice z loňska, ty brďo. To je tam tak blbě u toho pole, taky musím se tam podívat. Nic, jdeme tady vysypat tady v tom. Pak si ještě zvolíme, kam ten ječmen, já navrhuju do osy ho dát jako první. Smetu, kaš, no, a kam čumíš, ty brďo. Ježiši Kristi, to je vandrák. Tak počkej, teď jsi zrovna dobře natočen. Zabijáku, vydrž. Nebo nevydrží. Jindej růru. Tak, sypsa, kolik tak bude? Já si myslím, že dost.
To je vlastně teda ječmen, nikoli pšenice. No já bych navrhoval asi dát možná na první dobrou do tady, do naší teda první. Co tady potřebujeme, hele? Pšenice, ječmen. No co bychom tu mohli možná vyrobit? Tady je hodně tý pšenice, tady je cukrová řepa, brambory. Ale tady pšenice, ječmen. Nebo což tam tu vodu, palety, no potřebuješ tam toho dost, jako no, sudí tu lidi, jo, škou oči. No, ale tak, asi do sila, zabezeme potom jindy. Tak, jak když plívne. No, musíme dále vyzbírat slámu, to je taky jasný. Hodit to prasatům, zbytek do sila. Respektive na balíky. Do Google paku. Dobrá, takže tady ještě dojedu pro tu sodovku teda. Tak dávej mi to, tak se ještě počkej, kouknu se ve slevě, by tam bylo náhodou něco. Jaj, Harvestor. A já, tak tam by se mi hodil dost, no, za 200 tisíc, ty brďo. Do budoucna, jako nemyslím na tuhle epizodu, to chraň Bůh, to bych z toho asi nevyužiju, ale kam teď lezu, já potřebuji tady prodejní budovy a tady. Ale ty brďo. Ty brďo, no, no, já tam jsem taky to, že jo. Tak. Takhle, šup, vyskladnit zbytek, odchod na párky, jdem. On tam je dost celkem, ale mám. Tak, poslední prodej černový, ale myslím si, že spokojeno za mě. Počkej, ty jablka, ještě jsem zapomněl, sorry, jdu na ně. Ještě ty jablka, ty vemu, těch je tam škoda, ty by tam kvasilí, to nechcu. Ještě teda musím, zase zbyla paleta. To už je druhá, ne, ona zmizla. Ne, já jsem ji vzal zase, já nevím, co je jedno, jsem ji dával semhle a ona mi zase zmizla. No, protože ono jí to, ne, tak já nevím, tady budeš paleto. A už jsem řekl. Tak očkej, tak já můžu ty jabka teda. Ne, nejdřív ještě posunem kombajn. Ten se nudí. Takže si ty pole nějak ještě zarovnám, nebo nějakým způsobem jako lépe zvětším a zužitku, ale myslím si, že asi takhle zatím letos ještě nechám. Protože bude zase orba, samozřejmě logicky. Já tady, že bych ještě spíš natáhl dozadu, ale přesuneme se zde, na pole číslo 2. Tak, tady jdeme pro ty jablíčka. No, taková ta černová největší práce je za námi. Pak se možná vrhnu na ten park. A ještě se musíme slavnostně rozhodnout všichni globálu, dokud tu jsme, kam půjdou teda ty... Kam půjde ten ječmen? Tak, počkej, já ještě vyskládám nějaký ty jablíčka, přece předpokládám, že se jich tam značná část, víš. Nechám teda takhle, a jich tam půlka. Necháme si to na tu distribuci. A zarobil jsem, hele, 400 tisíc jsem udělal, to je v pohodě úplně. Ten ječmen, jdem se ještě podívat, kam dáme ten ječmen, teda slavnostně. Protože, tak počkej, tady takhle ještě prodej. Ten nádherný letní prodej, ty brdo. 435, už to zase lítá a já půjdu teda dělat tak, co prodáš, tam tam se dostane paleta. No a já půjdu, 60 tisíc, to je krásné, tak já půjdu, tady nic, kontrola optická, no tohle bych mohl vyzbírat, čověče, tu slámu, začít. A jo, rozhodneme se, kam dáme tu pšenici teda, nebo ječmen se, sorry. Tak jsem určitě ne, tak tady bych to teda jako zavrhnul zatím letos. Distribuce osiv je jasná, sem to taky nepatří. Takže potenciálně první největší zákazník na ječmen je buď tady kozel, kam teda patří pšenice, ječmen tam je furt, takže tam nedoplníme určitě. Sem určitě taky nechtěj a... Takže nám vlastně zbývá jediná možnost dát to na ty osiva, což určitě dám, protože to je jako osiva prostě. A na to budu potřebovat co? Ječmen a močůvku, ta tam je a bude. No, tak sem to hodíme, sem rozhodnu. Tam hodíme převážnou část, zbytek bych klidně dal i možná asi do sila, aby jsme tam vůbec máme něco v silu, jakoby nějakou zásobu. Co jsem tam občas házel, ale mám tam trošku ječmene, tak to je ode mě.
hezký. No, tak možná trošku ječmene bychom pak dali. Když není taková spotřeba v pivováru, tak bychom teoreticky mohli to, no. No vída, stejně to ani nezaplním z těch dvou půl, si myslím. Sirény houkají, ti budou hasiči, zase hasičká mise nějaká, kde? Já mám v garáži, říkejte. Nasednu, aktivu misi a jdem střídat lidi. Z traktoru, nebo z něčeho. Tak, tady to teda dosyp. Tady to už dojedeme, ve velkým štílu. Bych s tím mohl jich odjet, ale nechám to asi. Sklidím to celý, když už tak už. Ale jdeme udělat ten městský park, to si myslím, že je celkem taková rozumná idea. Už to slibuju dlouho, zároveň to tam straší, zase teď jsme dvě epizody moc toho nestavili ve městě. Tak je potřeba s tím trošku hnout, navíc letos už nic dělat nebudeme, orba se mě taky netýká, s tím počkám. Myslím si, že ani sázet nebudu tady potom, no za dva měsíce určitě pšenici ječmen, to jakoby stoprocentně, no. To stoprocentně. No, hele, park, nakupit co chceš, no tak malinko jsem tam něco nahodil, podhodil, hele, život lesní, tady něco pro zvířátka, nějaký přeskakovačky a tohle něco. Ještě mi chybí lampice teda, nedodělal jsem lampice, ale tak co, no, tak asi nějaká zhruba vize a představa byla, tady ještě dodělat ty baráky, tohle něco, ať se to zase trošku zcelí a nějaký kousek, ať máme, tady to sjednotím s tím kostelem. Tady jste psali taky o to parkoviště, to si myslím, že by bylo fakt dobrý tady udělat někde parkoviště, centrálně nějaký, on celkově tady ještě. Ježiš, tady je práce, já když to vidím, no každopádně s parkem jsem pohnul trošku. Jdem se podívat, co se děje mimo zatím tady zónu. Tady počkej, tady máme co, tak tady bych mohl vlastně vysypat ten zbytek, rozdělat ty osiva, ty upravit to potřebuje, nafta potřebuje. Já i tam to jenom seberu si slámu, to asi si udělám sám, pole připravím, protože prodali jsme prodej, máme 328 tisíc, já si samozřejmě těch 100 tisíc, 110 za ty úpravy toho parku tam potom hodím, to je v pohodě. Tady bych to ještě mohl postupně, no, zase každou epizodu dekorovat, ale dneska ještě nebudu stavět žádný zásadní věci, ty zahradní centra nechám na potom, tu do té pily se asi vrhnu, hele, nevím jak vy, když tak napište, jsou tam v plánu ještě ta bioplinka, pumpy, hadice, ale to taky, že jo, to jsou miliony, abych to postavil, ale což není problém, musím si půjčku, ale kterým směrem, no, teď se urychlit, no, nebo jestli tu pilu do zimy postavit, je tam jako spousta otázek, přemýšlím kam dřív. Tohle teda nebudeme potřebovat, tohle včelím se poved, ten je jako jasný, díky za ohodnocení a tak dále. Tady to teda odvezeme do na výrobu osiv, úplně jasná věc, kolik toho máme, 41 520 litrů, skoro plná vlečka. OK, to beru.
No, na sbírání slámy tady je vela práce. A mohli bychom tam ještě hodit nějakou fotečku. My jsme si udělali nějakou miniaturku, že jsme tady stavili lesopark. Každopádně dovnitř asi nezajedu. Nicméně... Já bych mohl zajet úplně jakože dovnitř a udělat fotku. Tady to ještě není zavřen, dokud to ještě není zavřen. Když jsme mohli najet semhle, tak a tady to fotí takhle pěkně s traktůrkem. To víš. Pozor lidi, a tudy asi ne, ale... Tady třeba by to bylo celkem cool. Takhle bych to nechal, to je pěkný park. To je pěkný park. Nevím teda, jak to, z jaký strany to vyfotit, možná z týhle takhle. S tou děvčicou sedící tam. No, hele. Odvezem to k tu distribuci teda, na ty osiva. Když už jsme tady zvětšení. A náhodou na začátku, jak to vypadalo, tak teď jsem celkem pojímám k tomu jisté sympatie. Myslel jsem si, že to bude vypadat trošku. To, ale vypadá to asi docela se to trefilo, sedlo to celkem, si můžu troufnu říct. Takže spokojeno s parkem, tak počkej osiva, takže to můžeme vzít tamhle horem. No tady samozřejmě, to je jasný. Bude doleval? Ono je taky hodně poškozený. Tady jsme stavili minule, tady taky jsme to zakončili celkem pěkně. No, tady je ta mrva, OK. Ježkovočité vandrago, co jsem se zachytil. A tu horní tu. Tak, schovni tam. Na to tam vysypu asi všecko, protože... Nevidím důvod, ono se tam asi všecko možná nevyjde teda pravděpodobně. Tak, to se dalo trošku čekat. Nicméně, já si teda tady ty osiva aktivuju, nebo ono se to aktivovalo samo. Chvíli tu počkám. Jen ať se to vyrábí, protože teď si ten traktor neužiju. Tady teda to chvíli taky odpočineme, no tak dneska to ukončíme, kratší epizoda se stavením parku, doděláním, potom teda já samozřejmě musím teď vyrazit na slámu, že jo, já jinou možnost nemám, tu si zabalíkovat a tak dále, z toho stříhat ani video nemusím. Minule byla dlouhá, tak dneska bude kratší, zase o to větší bude tempo, ale je to zásadní, park si zase dodělám, to je taková ta klasika, tam asi jenom s tím možná obezřejmým a obeznámým, no a my budeme pokračovat zase v příštím měsíci, kdy nás teda čeká sklizeň zase něčeho, určitě tu táč. Já s tím aspoň rátám teda. To víš, tam bude sklizeň ty pšenice, že jo? Ano, bude. Bude sklizeň pšenice. Oves nemáme a pak nás čeká ta řepa, ty prdě. Máme toho dost. Hele, díky za váš čas, videa vlevo vpravo, podpořte určitě kanál lajkem, bez toho to nejde prostě. Budu se těšit na další putování na Hinterlandu. Díky moc, mějte se krásně a zdarec.